Firma Lucid se zabývá výrobou lisovaných kovových součástek. Jedná se o moderní společnost s dlouholetou tradicí. Kovové výrobky exportuje do mnoha zemí Evropy, Asie a Ameriky. A přitom se jedná o rodinnou firmu, kterou řídí manželé Šefraní spolu se svými syny. Naše společnost se zabývá lisováním kovů. Sice naše výrobky dělíme asi do 5 různých kategorií, ale všechny tyto výrobky vycházejí z jedné technologie, a to lisování kovů za studena. Nejpodstatnější součástí našeho dnešního odbytu je výroba pro automotiv průmysl a pro elektrotechnický průmysl i pro další technicky zaměřené firmy. Velmi podstatnou součástí naší výroby jsou také kovové bižutérní komponenty, kterých máme, myslíme si, v Evropě nejširší sortiment. Nabízíme zhruba 16 000 artiklů a dalšími našimi výrobními odvětvími je výroba reklamního zboží, medaile, oznaky, sportovní odměny, ocenění a tak dále. Firma si zakládá na kvalitní výrobě a seriózním přístupu k obchodním partnerům. Ti největší to jednoznačně potvrzují. S firmou Lucid spolupracujeme v oblasti technických výlisků déle než 15 let. S kvalitou a samozřejmě i včasností dodávek jsme spokojeni. Pokud se vyskytnou nějaké problémy, jsou řešeny včas a k naší spokojenosti. S firmou Lucid také spolupracujeme v oblasti vývoje nových výrobků. A to vše znamená, že objemy roční spolupráce neustále rostou. Firma Lucid patří mezi naše spolehlivé a kvalitní dodavatele. Spolupracujeme spolu už spoustu let, mají proaktivní přístup a za celou dobu spolupráce se nevyskytl žádný větší problém s kvalitou či včasností dodávek. Společnost Lucid výrobu realizuje v současné době s 50 zaměstnanci. Firma disponuje rozsáhlým strojním vybavením, které zahrnuje více jak 80 lisovacích technologií. Máme jak klasické lisy jednoúčelové, provozujeme postupové lisy, nebo také se jim říká hlubokotažné lisy. Další takovou ne zcela obvyklou technologií jsou lisovací automaty, na kterých děláme především pro elektrotechnický průmysl. Tyto stroje jsou určeny hlavně pro tvarově hodně členité výlisky, na kterých je mnoho detailů. Máme tady přípravu výroby, máme svoji konstrukci, disponujeme vlastní nástrojárnou, jsme víceméně soběstační v té činnosti, kterou nabízíme našim zákazníkům. Firma Lucid pečlivě sleduje a neustále zvyšuje kontrolu kvality své výroby. Je držitelem několika certifikací ISO. Pokud hledáte spolehlivého dodavatele lisovaných kovových komponentů, rozhodně se obraťte na odborníky z firmy Lucid.